Toto video bude o mém nejnovějším přírostku, tranzistorovém Teslově transformátoru. Ti, co sledují Facebook tohoto kanálu, tak už o něm slyšeli. Tak začal bych popisem konstrukce. Toto je sekundární cívka, která je vynutá drátem 0,35 mm a s obou strany je ukončená očky. Na toto očko se dá připojit libovolná kapacita a očko na spodní straně sekundární cívky je připojeno ke kovovému šasi Teslova transformátoru, které pochází z počítačového zdroje. Zde je poté primární cívka společně s rekuperační cívkou, které jsou ve společné izolaci. Sekundární cívka je vynuta na trubce průměru 7,5 cm a primární cívka je poté vynuta na trubce o průměru 11 cm. Zde je poté na šasi vypínač a zde je poté potenciometr, kterým se dá ladit frekvence. Nyní bych rád ukázal ladění Teslova transformátoru pomocí potenciometru. Budeme k tomu potřebovat úplně libovolnou zářivku. Já zde mám kompaktní, akorát nesmí být porušena mechanicky, takže když v kompaktní zářivce nefunguje elektronika, tak to vůbec nevadí. Začnu tím, že si na vrchní očko přišroubuju kapacitu. Zapínám Teslův transformátor a zářivka svítí. Teď s pomocí otáčení potenciometru se budu snažit dosáhnout co největšího jasu zářivky. Víc to asi nepůjde, takže teď by měl být Teslův transformátor naladěný. Tak Teslův transformátor mám naladěný a teď si můžu ukázat nějaké výboje. Přidal jsem sem hrot a z něj budou sršet výboje a já je budu chytat na tento vrut. Vidíme, že to srší, když přiblížím vrut, tak skáčou výskrové výboje, když je přiblížím ještě více, tak se zapálí oblouk. Teď si to ukážeme ještě v detailu. Takovéto sršení využívá například jantový motor. Já zde mám dva jantové motory, jeden menší, jeden větší a pokusím se je teďka rozpohybovat za pomocí tohoto sršení. Jantový motor, když ho ukážu zblízka, funguje tak, že zde srší korona a to vede k reakčnímu pohybu motoru. Jantový motor teď dávám na Teslův transformátor. Trošku jej roztočím, aby získal rovnováhu. A zapínám zdroj. Nyní se motor točí sám. Teď bych se rád zmínil o bezpečnosti. Každý Teslův transformátor je při špatném použití extrémně nebezpečný. Tento je bezpečnější v tom ohledu, že primární okruh napájím pouhými 32 V, takže zde nehrozí úraz elektrickým proudem. Výstup sekundární cívky, jako u každého Teslova transformátoru, je vysokofrekvenční, takže není ani tak nebezpečný kvůli elektrickému proudu, ale spíše je nebezpečný kvůli tepelným účinkům elektrického výboje. Když takto chytám výboj na vrut, který držím v ruce, tak vůbec nic necítím. Ale v okamžiku, kdybych se elektrického výboje dotkl holou rukou,
tak by mohlo dojít k těžkému popálení jako tento papírek, který okamžitě začal hořet. To je z tohoto videa vše, pokusy s teslovými transformátory bývají velmi podobné, a proto jich zde neukazuju tolik, jako například ve videu o jiskřišovém teslově transformátoru. Na vaše dotazy vám rád odpovím v komentářích pod videem, anebo na mé facebookové stránce Kuba64 elektřina, jaký neznáte. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa.